Tak, jsem tady. Absolutně připravený. Opět, nazdar. Čau, čau, čau. Ahoj, lidičky. Děkuji, že jste přišli. Tak, světla pořešený. Ahoj, ahoj, ahoj. Dneska budeme mít Relecraft zase. Ano, bude Ralecraft a potom dáme zase vlády klasicky, nějaký ty tři večerdí. Cesta do Mástu pokračuje. No a zítra už tady domlouvám susy husy. Mám celkem, kolik mám lidí? Mám Kondíka. Mám... Do prdele. Uh... Ha, tak? Jo. Mám Kondíka, mám Frize, mám Roba. Mám sebe, mám Dumsna, mám moji mámu tak, domčí, a Flygana. Takže už je nás sedm. Věcí, rpípo, což je naprosto super. Naprosto, naprosto super. A vždycky se najdou lidi na husičky, takže už je jenom sedm těch All Stars tam je. Hajzet pásnul. Hajzet pásnul. Děkuji, uh, děkuji za přivítáníčko, Pokud se dal teda ten Rýsáp, 200 bitů od Marasina. juik, já, já stihl začátek. Já začátek. Zdravím, Herdio. No, já jsem, s tebe, já jsem na tebe čekal, víš? <laughs> já jsem čekal, až tady bude Marasin. Do té doby jsem to nechtěl zapnout, no. Kianini raid, okay. Děkující, děkující. OK. OK, ale když ještě tady takhle mám Kianini, nechtěla by si dát Susi Husi. Nechtěl by se zúčastnit zítřejších susihůs, Já si myslím, že ty jsi hodně unikátní osobnost. Ještě bych mohl napsat Pepíkovi, no. Kámo, co to je, co to bylo za šot? Mě ta webka zůstala na úplně zvláštním místě. Tak jo, no tak dobrý, tak nás je osm. Dobrý, takže tam bude Kia Ať nejsme jenom boost party. Dobrá skládka, to já už mám nachystaný. To já už mám nachystaný. Tak, co dál? Jo, Pepo jsem chtěl napsat. Uvidíme, co, jestli to vezme. Pepo, dal by zítra Susi Husi ve 20. pak je tady Marvex a Blade, ty vole. Když jsem s tím hrál, tak tě docela bavilo, jak byli užvaní. No a ještě se můžu zeptat Resta, no. <hýství3> Marvek se tam neber, prosím. Mejchare, ty vole, ano. Bude, Beli... strašně by záleží na tvým jednom ojedinělým názoru. Jestli tě tam vzít nebo ne. Žena detekována, žena A D, D zítra nemůže, nemůže, mazarin nemůže. Tak můžu zase resup Pepe herlové, herlové. Mám si za 35, děkuju. Konečně budeš hrát lo jako main content, tak můžu zase resub. Tak, <laughs> Ty vole, jak tě vydíraj, ne? <laughs> <kousta prdělku. laughs> jak tě vydíraj! Deso si děkuji za 36 měsíců, vítej zpět. Tak, dobrý no. Já si myslím, že zítřejší husy jsou potvrzený. Uh, vyplníme to, máme spousta lidí na výplň, když tak, úplně v pohodě. I kolik si myslíte, že je nejlepší dálně? Já si myslím, že 12 je takový zlatý střed. 12 je tam rezerva, když někdo odejde. Není to moc, není to málo. Myslím si, že gameplayově to je nejlepší jako v desíti, ale v momentu, co ti jeden odejde, tak už je to nehratelný, no. Nebudou to pouze streameři, budou to prostě zábavní lidi. Jo, moje máma třeba není streamer. No. ok. No, klasicky, samozřejmě jako každý den, tak tady máme, než začneme, novinky. Proč tam si ty, Pavle, teda? OK, Mechare, ty vole, dobrý pokus, zlou vtip. Pokusil ses. Tak, ne, počkej, to je ten norskej fotr. Uh, dobrý, začneme tohletou zajímavostí přímo od Vox TV, svatba Jiřího Káry, E. Major, Major, E. Major Andante, majstro Kubelík. Předpokládám, že Kubelík asi vařil v Sunu. To bude zase sranda. Okay. Jasný suno. no. <laughs>

SSD. SSD. Aha, to, to tam z toho borca, co furt tam náckoval a hajloval. Super. A tak to není zakázaný slovíčko, to je prostě jenom. Nějaká divize SS, tady musí být v tomhle kontextu hnedka špatný, ne? No, OK. Tak, uh, tohle jsem nedával dovole, protože mi přijde, že tady těle těch. Uh, Rusů, co dělají bordel, je všude strašně moc. Akorát... U, ty, oh! dana, ty, pojle, šukr, no prosím! Ty jsi Já si chci jít. No prosím! Dneska si tu taky něco odložím a dej lolko dík. Ty vole, děkuji, děkuji ti, za liter. Bude ti stačit lolko po desátý? Po já dneska chci vyzkoušet, kolik lidí přijde na Relcraft, když bude v prime timeu. A porovnám to minule, když bylo, když se začínalo lolkem. Děkuju moc za tisícovečku, děkuju. Děkuju, moc si vážím tvého litříku. Jenom potřebuju vědět tu jednu odpověď. Tak, co se vlastně stalo? Na Staromáku měli nějací Ukrajinci stánek, kde vybírali peníze na válku na Ukrajině. A přišli tam nějací němečtí turisté, kteří z kterých se vyklubali ruští eh, migranti, myslím. No a tak nějak se tam kvůli tomu začali hádat, no. Nakonec se dopadli na letišti ty Rusy. Došlo k násilí. Neberu platky, neberu platky, jak se z toho zblázdíš. Ty jako tisícovka za to, že zapnu hru, která mě baví momentálně nejvíc. Hej. No. Jo, tak nějak jak se tam hádali asi tak dvě minuty, to delší video je zde. Aha, ona je od krve. Dobrý no. Já tím nebudu listovat ještě, než tady na mě vyskočí nějaký porno. <tížitý> tak a pam a přijde mi to, že to nebylo jako bezprovokace, že tam nejdřív hádali, že prostě ta Ukrajinka na ně že podporujou Rusko, že ani zavolá policajty. Nepřišlo mi to takový, že by přišli Rusáci, viděli ukrajinskou vlajku a hnedka do ní začali mlátit, no. Ano, je to v Praze. Poznal, si to dobře. Jinak bacha na Twitter už tam povolili péčko. Já si myslím, že je povolený furt.

to bylo určitě od debatního deníka ty vole. No, eh, takže byly dopadení na letišti, budou asi vyšetřování. Kriminali jste svědci za úkoly trestního řízení pro podezření z několika trestných činů. Trestných činů přímo, aha. Už byl nový alert, jaký nový alert? Není, který myslíš, Franto. Tak, pak tady máme extremistu ze Slovenska, nevím, jestli ho znáte, já jsem o něm slyšel poprvé, prý měl na YouTube 80 tisíc odběratelů jmenuje se Daniel Bombic, známý na sociálních sítích jako Danny Kolár. Počkej, což je. Ještě jednou. Born to wait to export the earth, born to early to explore the universe, born perfectly to export dunk memes. Zase z toho nic neslyšel. Tak domčo, tak nastav prdelku. Born to wait to export the earth, born to early to explore the universe. To je takový, nevím, no, takový mé. Mě. To je zase takový, haha, Herdin řekl něco prasácky, ale prostě není to, není to nic, co by prostě v nějakým, co mohlo mít dobrý timing prostě. Protože vypadá jako by trochu, no protože nemá fousy a má, je trošičku přítěle, no. Možná proto ti připomíná Novbyho. Preboha, tento čávo je extrémná baganža. No tak tento čávo už je bez YouTube kanálu. Samozřejmě to hnedka přirovnal k Robertovi Ficovi, že když je, někdo nepohodlný, tak ho se střelí. Taky se na tebe těší miláčku. OK, to, tohle je dobrý alert, ten se mi líbí. Ten se mi líbí. Děkuji samozřejmě za gifty cuba, nevím, co jsem. Doufám, že si ho ani užije. Nerudová vstoupila do starostu. Vzhledem k tomu, že byla čelem jejich kandidátky do eurovoleb, tak uh, si myslím, že to není vůbec žádný překvapení. Myslím si, že to bylo naplánované už dávno. Um, v Mexiku mají nového prezidenta. Je to žena a je to židovka. Což je, no, hodně velký překvapení ale je to vlastně nástupkyně prezidenta ze stejné strany, strany levicové, která tam dlouhodobě se těší velké popularitě, protože se tam snaží pomáhat chudým lidem. A... Takže, takže tak, 60% hlasů získala. Tak když tam půlka kandidátů zemřela. <laughs> jo, no. V Mexiku nikdy nevíš, možná ty vole, ta strana je celá napojená na ty drogový gengy, ale zase na který z že jo? V Mexiku nemáš jeden drogový gen, který by to celý uvládal, tam jich máš netka několik. Takže asi asi by nebylo žádný překvapení, kdyby byli napojení na nějakýho uh, drogovýho nějaký kartel. Otázka je na který. Tak... Uh. Ve Francii se objevili pod Eiffelovkou pět rakví. E, nikdo neví, jak se tam dostali. Prý je u toho napsaný, že to jsou francouzští vojáci, co zemřeli na Ukrajině. Asi jako takový statement, jakože haha ty vole, tady ti leti francouzi jsou pod drnem. E, podezřívá se z toho samozřejmě Rusko. E, pak tady máme další evoluci rusky. <laughs> ono se to stalo jakože mainstream. Jo, ono, jako když se nad tím člověk zamyslí, tak je mnohem lepší, místo toho, aby si dělal masovou, masovej útok, útok z basa, že prostě jenom běží linie chlapů a kupují kulky, tak prostě, když ti chlapy jedou na motorkách, tak to je mnohem účinnější, že jo. Takže Rusové teďka začali hodit e, svoje útoky vést na motorkách, akorát byl zase problém v tom, že jsou lepším, jakoby, cílem pro drony. Se snaží řešit tady tohletou klíckou, no. <laughs> wow. Absolut, absolutní banger. Klec pro papoušky na motorce, asi tak, no. Ale tak ta vynalezovac se cení. Tak, včera, jak jsme si říkali ve vole, tak byl úder blesku v Liberci. Nakonec bylo zraněno 22 osob, všichni už budou pomalu propouštěni, takže nic vážného. Nakonec to bylo tím, že byl zasažen strom v zámeckém parku. A během dětského dne se tam schovávalo několik dětí a rodičů pod tím stromem. Nevím, jak přesně se to stalo, že dostali proudem, jestli jako ten blesk zasáhnul strom a, a ten strom jako to poslal do všech, co se ho drželi, nebo ho dotýkali. Já ani nevím, jestli dřevo vodí nebo ne. A nebo prostě zasáhl do toho místa u toho, pod tím stromem. Krokové napětí, no tak teď mi to jde. Přes kořeny dostaneš. Mokré dřevo. Aha. OK. No tak, tak to bylo asi ono, no. To bylo asi ono. To je docela v prdeli v té bouřce, po se neschováš. Když černochy, tak jsem se stal jedním. Když kolem Co? sebe nic nemáš, tak to jsi už good as dead, ty vole. Dnes udeří do země, vede elektriku třeba 10 metrů v rádiu. Okej, okay, zajímavý. No a ještě dneska mi Miška říkala, já jsem teda celý, celou dobu o tom nevěděl, naši to vůbec neřešili, možná kvůli tomu, že máme od na baráku, ale prej, když se sprchuješ, během bouřky, tak je to nebezpečný, protože ten blesk může uhodit do toho baráku a ta voda to jako může vést až do tebe, že tě to může zabít. To je elementární právě to, že se nemáš během bouřky schovávat pod strom. Aha, ok. Dobře, děkuju. Děkuju za edukaci a děkuju Salmonovi za dva roky, děkuju. <těk> Dřevo vodí, proto když jako vidíš přichyceno k něčemu živému, tak ho hlavně neskoušej ostranit třeba dřevěným koštětem. Aha. No tak kovovým, ne? <laughs> to určitě bude lepší. No. Um, tak a plzeňský kraj. Na větší Česka budou nedělat odpoledne na večer bouřky. To jsou ilustrační záběry, nebo... Ty krávo. No, Plzeňský kraj. To vypadá úplně hezky, no. To někdo to auto asi moc dobře nezajistil. Ale tak asi pohoda. A pak máme záběry dneska. Auto uplavalo, bahno mají všude. Na Plzeňsku se spamatovávají z bleskové povodně. OK, to je den poté. Unlucky, ale tak naštěstí nikdo neumřel. Čete! Zapište si... Očkej, kdy to bude? Za čtyři dny. Za čtyři dny v 9 hodin. 7. června. V pátek. Bude. Summer Game Fest. Vlastně největší akce roku, co se týče nových her. Jestli jste nedostali nových oznámení, nebo se vám, proč nebylo tolik nových oznámení během uh, Game Awards, tak uh, Summer Game Fest vám třeba spraví chuť. Tak už byl půl roku od toho pomalu. Uvidíme, kolik nových ohlášení tam bude. Možná to se tam objeví nová mafie. O tom jsem slyšel nějaký. Uh, vlastně dvě zásadní, dva zásadní líky. Jsem slyšel o tomhle. Ano, v pátek bude stream, budeme se na to koukat společně. Jeden lík je nový dům, který bude ve středověkém prostředí. By se tam mohl objevit, to by bylo insane. Druhý lík je nová mafie. A spoustu dalšího, na co si teďka nespomínám. Je i možný, že ten nový DOOM bude v rámci uh, Xboxového eventu, to je myslím i v rámci toho. Latin America Games Showcase. Jo, tady, Xbox Games Showcase. To je taky velká akce. To bude, to bude taky huge. Během toho se objeví ten dům. A Summer Game Fest, to, ten tam má tak nějak asi toho nejvíc, no. Ale Xbox Games Showcase je vždycky jenom jednou ročně a vypadá strašně kurva dobře, protože fakt jako ví, co mají dělat. State of Play se na to adaptoval později, potom taky. A to je to, Zděžuval, že prostě jenom že ukazovali, ukazovali černoufý, velký zásadní jedním. trailery a jenom nové hry. Ypsilon a Y. Jo, takže 9. června v neděli se koukneme taky. 7 PM cest to bude možná i dřív dokonce, what the fuck. To bude, to bude ještě dřív. Takže v neděli za, asi budu muset pořádně rychle udělat vola, no. Jo, ano, koukneme se na to společně, uděláme bingo, možná u toho něco rozdám. Pokusí se to pro vás udělat zajímavý, protože mě to baví s váma sledovat. Uh, inhibitor, děkuji za 8 měsíců, děkuji Jony, děkuji ti za 7 měsíců taky cest je náš část. Mm, to je divný. Proč tady je teda napsaný, že to bude za 4 dny a 55 minut? To trochu nesedí, ne? Nebo to začíná jako dvě hodiny. Aha. Tak to je zvláštní. To bude dvě hodiny jako příšou, jo. Ještě pár let a ruský hlavní bojový stroj bude toto. No jako určitě to vypadá jako upgrade oproti té motorce, no. Takže asi tak. Já se do kalendáře dá, že v listopadu bude pokračování Arkane. Ano, to je pravda, ukázali první grafiku od toho. Samozřejmě zatím je to jenom jeden obrázek. Ubisoft Forward. For Honor 2 možná, o, paki? Asi ne, co? Já For Honor 2. V Unreal Engineu 5. Já jsem dneska viděl úplně insane hru v Unreal Engineu. Šlehací, to, to, je úplně jiná dimenze. Ale už, už nevím, kde to bylo, měl jsem tam na Facebooku, na no mi to tam vyskočilo. No, takže koukneme se na to společně, bude zase bonusový stream v pátek. A pak tady máme spoustu dalších herních novinek nevím, jestli jsem vám to říkal, ale chystá se Fallout 2 remake. Udělají Fallout 2, akorát ve Fallout 4 engineu a pracuje na tom už 100 lidí. Takže to bude huge ten projekt docela. Já nevím, já momentálně jako mám radši tu izometrickou. Takže bych si to zahrál ten originál, protože ta, tady tahle ta spriteová grafika podle mě nikdy nezestárne. Ale tak uvidíme, no, jestli to bude mít dobrý ohlasy. Hlavně ty vole, jako ty, ty spritey, jak ty postavy vždycky vypadají dobře, jaký mají tam prdele, pořádný. Dali fejku za 35, vítej zpět. Všem si i pěkný večer. Já vím, Fallout 2, tam musí být starší jak vy. To je fakt jako... No, tam ani není tolik map, co by museli předělat, no, takže si myslím, že to nebude zase tak těžké, S na tom pracuje s lidí, tak by to mohlo být fajn. Project Aro, jo. Nevím teda, kdy to vyjde, ví někdo? Ty vole. No. Takže tak, to bylo něco pro klasiky. Máme tady prvního streamera, který se vrátil z Kiku po tom, co tam odešel z Twitche. A podepsal s tím exkluzivní smlouvu, nebo exkluzivní, prostě smlouvu, no. Eh, každopádně je to Bruce dropem off a ten spíš jako tam byl vyhnaný tím, že ho Twitch hodně banoval. Ale je to jakoby první z těch větších. Označil tu dobu, kdy byl na kiku za nejhorší dobu svojí kariéry, protože byl kvůli tomu lenošný s kontentem, asi tím, že mu prostě platili za to, že tam je a nebyl tím nějak motivovaný. Takže opět známka univerzálního příjmu, místo toho, aby si byl odměňovaný za to, kolik uděláš. Uh, já jsem se chtěl jenom kouknout na to jeho ohlášení, že tam přechází na ten kik. Jako je... Nové, nový úsvit. Jeden milion odběratelů na, na YouTube. Nový úsvit. Nový úsvit skončil. Asi to nebyl nakonec úsvit. Zřejmě to byl spíš soumrak. Yo, what's going on? Brucey, you're still your crib? Come on. I'm on the way right now. Oh shit! I got one. Huh? Damn, another fucking boot. Damn, nigga, you almost hit. Hold on. Is that lucky? <laughs> Damn. Oh, is it? Hold on. Shit, I'm trying to find my way out of here. Can you help me? Uh, I don't know, but I got this for you because it's cold as fuck over there. Oh, ass, stay with the good dude. Thank you, gang. I'm gonna find my way out of here. I'm gonna hit you. Alright, brother. Be safe. It's cold as fuck that way. I hope. Co to řekl, já vůbec nevím. Něco, něco, thank you, gang. A pak šel. Ano, on může říct slovo Yo. na N. Hello? Mr. Sasquatch? Oh. Are you real? What's going on? Whoa, booty hands. <laughs> you know a way out? Or... You no, did I this speak, right I now. What I the fuck? Oh, I look like Eddie Murphy now. <laughs> <laughs> Nigga, how the fuck do we get out? Right, listen, I gotta go. I gotta go, Sasquatch man. it be easy, alright? <sighs> oh, shit. Whoa whoa <laughs> whoa what the fuck oh, hi bruce, hi bruce. How are you? entering aiden ross whoa holy shit you fucking made it let me show you around come on welcome bruce to kick <laughs> okay Už titulky tomu druhému, a tak stejně. <laughs> to je <debil. laughs> Ale jako ono, jako ono. Tak, Pokimane odhalila další zdepokojivou věc. Teďka je to mnohem víc zdepokojivá věc a řeší celá scéna, zahraniční teda aspoň. A to je to, že vlastně důvod, proč její videa měly spoždění, tak byl ten, že to jejímu editorovi strašně trvalo a pre jednoho dne za ní prostě přišel a prostě řekl, že s ní půjde na kol, že jí je jako, že jí připraven říct ten důvod, proč tomu tak bylo a prostě tam na ní vybalil, že důvod, proč mu to vždycky tak trvalo, byl ten, že vždycky, když editoval její videa, tak se, tak u toho muselo začít honit. No, takže, takže tak, no. A pak řekla zase něco jiného. Eee, co řekla? Co řekla? A kde je problém? <laughs> ne, on měl problém, protože si honil, ne, protože si honil nad ní, to ona řekla špatně. Aha. Počkej, No tak jako začal honit z ní, ne? A proč, proč, by, to, proč by to říkal jí, když ona není ten problém? Už si viděl, to je co? Jsem na Ukrajině na Hřbitově, pošlete peníze. V... Toto Ukrajině video bylo natočeno na Ukrajině po 32 hodinách bez spánku. Ty krávo. Já nevím, by to je hovno proti tomu, co to, co to samozřejmě pomáhá. Živé jim nepomáhá, a ona mi začala vyprávět, to je hodně vlajek, no. Ona řekla, že sebe sahá, pak řekla, že tím jsou obecně ne na dní. Aha, hm. Tak to je docela zbytečný drámo, ale tak jako zase nemohl přestat na sebe sát, tak si to řekla slušně, no, nemohl přestat honit. Závislost na pornu. Ale nevím, proč by to říkal jí, no. Nevím. Tak. Pak tady tato borka na kiku má nějaký problém a z Mongol dokonce chce, aby ji zavřeli. Nebo aspoň, aby byla za to stíhána protože prej během Irel streamu nějaký ženě nabídla 20 dolarů za to, když skočí do uh, jezera a vyloví její uh, RFID, nevím, co to znamená, ale prostě něco pro ní vylovila. To right? no. No. Right. You know why... jak tam udělá ještě, right? že do ní hypne. <laughs> to jsou kurvy, to je tihletí fakt. Není to ta jak to? Není to ta od Ice jdu na jak... Uh, jak mu tam dělala lap dance. I was, you know why I wasn't going to? My shoe, my you should just jump in right now. I'm gonna jump in with my shoes on. Okay. Ready? Yeah, ready? Oh! To je Wait, what v US. your ass? What? Oh, I that it was okay. You said you wanted to swim. You told me to jump in. I didn't tell you to jump in. Yeah, yes, yes. you did. Uh, Just Thank you guys. Yeah. We're have you guys get out of stop. Wait, who is that? What the fuck is going on? <laughs> <laughs> no. Um Ta žena řekla, že neumí plavat, potom se tam skočila. Tam skočila i když neumí plavat, protože 20 dolarů je asi hodně. A ona prostě odešla tady tato borka prostě nepomohla jí, nepřivolala pomoc, nehodila jí nějaký záchranný kruh, i když prej kolem nich je tak 50. <laughs> prostě jí tam nechala být. Mm. I don't know. What was that? Um, I'm not sure at all. Are you renting equipment? dolarů, dolarů. God, this is oh, můj bože. Nevěřím, že neumí plavat doslova tam drží nad hladinou. Já, já nevím. nevypadalo, že by panikařil moc, no. Tak. Jestli si pamatujete na Twitch Safety Advisory Council, vlastně takový ten, kvůli kterého byla vlastně eh, velká kontroverze, protože jedna z nich byla tady tahleta která se vlastně identifikuje jako jelen. Takže lidi z toho byli nasraní. No, tak nevím, jestli teda se jedná úplně o všechny členy, ale Twitch s tíma ukončil smlouvu. Místo toho tam bude dávat víc streamerů, e, tyhle ti lidi byli, e, jejich smlouvy byly ukončeny. Už nebudou, už nebudou dostat peníze. Takže tak. Místo toho bude prostě... V tom koncilu dávat své názory víc Twitch streamerů. No a to nebylo vše, oni odjeli a protože tu ženu potom měli hasiči a vytahovali z toho jezera. No to vím, no. To vím. Jo, tohle jsem ukazoval. Tohle to je docela vtipný, jestli jste si mysleli, že streamer měl kolem organizace eh, tak <laughs> u tohle velkého Tekken turnaje, který se zúčastnilo 500 hráčů, a bylo tam 50 000 pool, takže vlastně 1 milion korun. Tak vlastně ve finále, jestli to chápu dobře, ne. Ne, to nebylo ve finále. To byl je zápas, jeden zápas. No a prostě ten zápas se posral tím, že někdo tam připojil prostě svůj ovladač během toho, a kvůli tomu se to pauznulo, a borcovi to zrušilo kombo, kterým by. Terry like <laughs> <laughs> oh, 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 that's the a second counter, time. 4, 4. That is the second time JDCR knows AK wants to swing, taking advantage of it. Didn't even start the heat yet. That's gonna catch oh, him out of you're the air. air. You're in the air. Not dead, but this situation is not looking good for AK. Já mám jenom 10% HP a... Oh, no. A pak se to přerušilo, protože někdo připojil svůj ovladač. Někdo připojil další ovladač, takže se vyskočilo tohleto. někdo z lidí, co to měl dřív spárovaný s tím. Takže nějaký Pepe z předchozích hráčů to takhle přerušil a kvůli tomu se ten zápas musel opakovat a on ten korec potom prohrál. Ten, co, tady, vy... ten, co by ho prostě dodělal tím kombem, kdyby se to nepřerušilo. Takže lidi jsou brutálně nasraní, říkají, že to měl prostě vyhrát, že to měl prostě dát jemu, místo toho se ten zápas opakoval a prostě mu to ukradli, prostě voskemovaný. No, jo a tohleto. Netflix ukázal teaser na Minecraft seriál. To je to ten Netflix animated series. Aha, já už se v tom nevyznám. Co je ten Minecraft film, ty vole a co je to animovaný. Jack Black bude v tom filmu, ne? Podle mě. Já jsem dneska zjistil, že na mobilu je na Netflixu GTAčko. to ani nevím, jak kde hrát. Jack Black bude v tom filmu, OK. Uh. Oh. Dobrá, dobrá. Co vůbec říká ten sharpshooter na to lolko? Sharp... Ttr... Kurva. Já tam nemůžu najít. Moc najděte mi, co psal. Netflix, když zabil většinu filmu a starošů tak se rozhodl zabíjet teď hry. A tak to prostě tak bejvá, no. Všechno dobrý jednou končí. Prostě hodně věcí časem přestane být zajímavý. A tady mi to vystřihl, epousek. To můžu udělat proto, abych si mohl koupit podpis přes tým. Vůbec nic? Vůbec nic? Tak když jinak nedáš. Aha. Sharpshooter je za to velký donate napíšu místo, aby ti ho tam dal, jenom a pošli profil. Tak. Koukneme se na guest the Game a jdeme hrát, OK? To vypadá trochu jako Tony Hawk pro, skater. Už si nejsem jistý. Vůbec si nejsem jistý. Leap into the sky with a devastating uppercut, you an anti attack or a way to end combos. Není to náhodou Street Fighter? Ten nejnovější. Tak přece jenom jsem to hrál, no. Asi tak první hodinu. Měli by si zahrát Gamedle, Co to je? Gamedle. Unlimited modes, guess the games non stop by their covers, guess the games non stop by their specifications. Classic. Aha, OK, to vypadá zajímavě. Vůbec nevím, James Bond? Nejde to Golden Eye? Ne. Špatná franšíza i saga. Tak, tak James Bond. Ne, tak. Uh, má tam nějakou hlaveň, že jo? do píči. Eee, vůbec nevím, to by nějaký starý ten. Počkej, proč to vypadá jako čelisti tam? To bude nějaký jurský park, ne? A je tam žena. Počkej, není to, to, to ruk, nebo tak něco? Ne, to... To... Kurva. Do prdele. Já, já nevím, je to, to tohle je Dinosaurus, tohle je Dinosaurus a je tam nějaká ženská. To není možný. Jo, Turok, Turok jsem chtěl říct, Dinosaur Hunter. Ne. Ani to. Kurva, nevím. Doprdám, že to mi to přijde docela jako... Že to jde. Dino Crisis, aha, tak to mi nic neříká, ještě dvojka ke všemu, <laughs> tak nic, to vypadá jako, to vypadá víc těžký, tak jindy, dobrý, zapínáme Rollercraft, e, jo, nejdřív musím si dát, co budeme hrát dneska za kolo,